Čau, já jsem Dom, ty právě sleduješ Foodshop, vítám tě u nového videa. Dneska se nacházíme tady ve studiu Neibert, kde tady máme autory našeho nového loga a zeptáme se jich na pár otázek. Já bych vás za začátku poprosil, abyste se představili jméno, co děláte, aby lidi věděli. Začni. Tak já jsem Aleš Neibert, já jsem tady spolumajitel toho studia a jeden z lidí, který tady řídí tu práci a zároveň jsem i grafikem pořád a to je asi všechno. A já jsem Michal Dolejš a jsem grafický designer, který se zaměřuje hlavně na digitál, ale rád dělám i takovéhle vylomeniny. Jak dlouho trvala realizace toho loga? Jak dlouho to trvalo? Fakt v podstatě od toho prvního, dejme tomu kontaktu s Foodshopem, prostě do zhodu. Tak já asi bych měl říct, že vlastně autorem té myšlenky toho loga je vlastně tady Michal, takže by možná on měl říct, jak to trvalo dlouho. No, jak v komentářích bylo napsané, tak jednu minutu, ale samozřejmě ten nápad a potom to zpracování do té vlastně hodně definované identity, což třeba na té, jak je to prezentování, není vidět, ale je tam hodně pravidel, tak trvalo víceméně skoro víc než půl roku. Možná i vlastně, a hlavně teď je začátek a to je prostě to rozjíždí, takže to ti nikdo neuvěří, ale já to ještě jako trošku ještě zpřesním. My jsme na začátku vlastně vytvořili, nepracoval na tom jenom Michal, ale vlastně tři nebo dokonce čtyři designéři a já plus Zuzana, moje žena, která je spolumajitelka toho studia se mnou, tak a s dalšíma ještě vlastně jsme to připomínkovali, ty návrhy, takže potom Foodshopu jsme vlastně prezentovali, jestli se nemýlím, pět různých konceptů. Pět, šest možná. Možná šest dokonce, šest odlišných log. A měli jsme velkou radost, že se Peterovi a Adamovi a jeho kolegům, jejich kolegům vlastně nejvíc líbila tato varianta, protože nám se taky nejvíc líbila. A vlastně od těch prvních nějakých nápadů, dejme tomu náčrtů, návrhů, jak moc se to změnilo k tomu, jak to vypadá vlastně teď? Byly to zásadní změny nebo jenom nějaký drobnější? No, já myslím, že důležitý je říct, že hodně se vlastně měnilo to písmo. Mm-hmm. Protože o tom byla velká diskuze, jak bude vypadat, protože to je custom font, to znamená font, který tady vzniknul speciálně pro Foodshop. Ale co se týká těch čmáranic nebo těch vlastně čar, který jsou vlastně takovým jako leitmotivem celého toho loga, tak to vlastně Michal udělal nejdřív nějaký první v té své základní myšlence, já jsem pak udělal nějaký svoje čmáranice a vlastně ten princip toho loga je takový, že ty čmáranice bude do budoucna dělat x dalších lidí, který prostě se takhle budou pod to podepisovat, nebo ne pod to, ale přes to vlastně podepisovat a taky a takový ty tagy vlastně. Zároveň jsme u toho písma chtěli, aby, až se to jednou stane a bude potřeba, aby to písmo samo o sobě bylo vlastně dost nosný. Což přesně, ty možnosti těch aplikací jsou velký a je občas si prostě potřeba dát jenom to písmo, nebo není vlastně jiná možnost. Takže proto i to vlastní písmo byla ta správná volba v tomhle případě. Vlastně to, jak jste říkal už, tak to písmo je custom, jak se jmenuje a jak vznikalo to písmo teda? Kluci vlastně ten font nazvali Food a ta speciální verze, kde se vlastně dá používat rovnou to čmárání přes ty litery, přes to písmo, tak týhletý verzi se říká Čarbanica. A to proto, protože slovensky čmáranice jsou Čarbanice a Marek Pistora, který je autorem toho písma, tak ho pomenoval takhle, protože vlastně majitel Foodshopu Peter je Slovák a tak jsme si dovolili to nazvat Čarbanica na jeho počest. A ty vlastně ty čáry, které jsou teda za tím fontem nebo vlastně přes něj v podstatě, co pro vás ty čáry znamenají? Jsou to opravdu fakt jenom čáry nebo jaký to má? Jsou přes, to myslím, že je dobrý říct, možná někdy budou pod, ale principiálně jsou přes, protože to vyjadřuje nějaký pocit, nějakou určitou drzost, určitou i vlastně to, z čeho vlastně Foodshop vyšel, kde začal, jako taková trošku jako street artová značka, řekněme. My jsme tohleto chtěli nějakým způsobem podpořit a zároveň je to důležitý
ty čmáranice z toho hlediska, že je tam nějaký neustálý pohyb. Mm-hmm. Něco se tam pořád děje. A v takový firmě, jako je Foodshop, se pořád něco děje, pořád je něco novýho. Furt jsou nový kolekce něčeho. Mm-hmm. Triček, košil, bund, bot hlavně. A to jsme tím chtěli vyjádřit, tak to je za mě. Mm. No, je to přesně nějaký jako hodně spontánní výraz. Chtěli jsme tam vyjádřit to a hlavně trochu i navázat na tu mladou generaci, která se ke všemu chce trochu vyjadřovat, udělat si to svý, tak prosím, dá ten prostor. A snad se nám to povedlo. Jak jste reagovali vlastně na ty reakce té veřejnosti na to? Jakoby sledovali jste to? Kluci hlavně to sledujou. To je tady takový pravidlo, že my to vždycky sledujeme, když nějaký takovýhle logo. Hele, já nejsem na Facebooku, takže já vždycky se to dozvím až dodatečně. A zaprvé jsme na to zvyklí, že se to děje. A když se to děje, tak je to vždycky dobrá známka. A může těch negativních reakcí třeba někdy přerůst ty pozitivní, což nevím tady v tom případě, jak je. Nemáme to změřený a spočítaný, ale každopádně je důležité, že se o tom mluví a že to lidi nějakým způsobem nadzvedává. A to je... Já jsem klukům gratuloval, že se jim tohleto daří s tím logem, takže myslím si, že to je dobrý začátek. No, já jsem to sledoval, ale vlastně mě to ani nějak jako... Ty názory, které tam dost často padaly, byly vlastně... To bych udělal za minutu, ano. Jo, tak... Všechny jsou jako svým způsobem, jdou i trochu naproti tomu, že spoustu lidí si myslí, že ta práce je vlastně jednoduchá, ale ona je zatím hodně úsilí, aby to fungovalo v nějakým dlouhodobějším řešení. Mě vždycky překvapuje, jakou potřebu ty lidi mají ke všemu se vyjadřovat. To je zajímavé. Já tuhle tu potřebu mám vlastně taky, ale nemám potřebu to jako vykládat všem, ale dobrý, no. Tak je to zajímavé, že lidi, kteří vlastně o tom nic nevědí, tak takhle povrchně se vlastně velmi rychle mají názor. Budiš. Mají na to právo. Ty většinou píšou komentáře, jako kdyby to uměli nejlíp, že nevědí vůbec. Ale všimli jste si určitě, že i jiný firmy vlastně se na to trošku tak, dejme tomu, svezli. Skvělý. To je lepší reklamu Foodshopu udělat nemohli. To je úplně dokonalý. Jen tak dál. OK, já vám děkuju za váš čas. Určitě v popisku budete mít webovky na Studio Nybird, Instagramy, jestli najdete. No a hlavně Foodshop. A já vám teda děkuju a my se uvidíme někdy u dalšího videa.